Půjč mi brejle. Takže zdravím všechny, já jsem Oge, vítám vás u dalšího videa a tentokrát máme druhý díl z našeho junior účtu na Clash Royale. Tak, od minula jsem se nějak tak jakože dopracoval na level 5, z levelu mám pocit 3. Mrkneme, co můžeme upgradenout, karet máme opravdu furt málo, nic moc nepadá, co jsem i tak otvíral česky před chvilkou. Každopádně dáme Valkyrie na trojku. Nevím přesně, jaký deck jsem používal v minulém díle, ale tady ten deck se mi opravdu osvědčil, co si myslím. Jo, defeat. Možná tady jsou teďka hodně defeaty. Aha, ono toho víc není vidět. Ale tak vemte si, že jsem byl nějaký ten level 4 nebo 3 na 1000 pohárech. Prostě to jsem tady útočil. Teď minulý videjko bylo vlastně o tom, že jsem tam útočil proti levelu 6 v levelu 3. To prostě dvojnásobný level, to potom jako je celkem brutál. Dneska si dáme zase nějaký eteky, dáme si jednu friendly battle tady někde v klanu. A pokecáme o novinkách. Tak, už jsem jim teda písnul, ať pozdraví do videjka, jsou tu online 4 lidi včetně mě, tak doufám, že někdo se ozve. A pošleme friendly battle, dáme třeba bombit. A potom si dáme ty normální ataky a uvidíme, jak se osvědčí náš deck. Já jsem tady vlastně v klanu úplně nejmenší level a bojím se soupeře, jo. Level 5 versus level 9. Tak uvidíme, jak to dopadne. Jsem fakt zvědavý teda. Karty budou hrozně nízký oproti němu. Třeba nás trošku nechá a dáme třeba nějaký náskok. Vypadá to, že jo. To by byla pecka. Tak to ne, to nedopadlo vůbec dobře. Do žitě. Tak to není dobrý, taverka dole. Chci mu dát, aspoň tu jednu towerku mu chci opravdu hodně sundat. Aspoň tu jednu. To by byla pecka. Barbary použil. Já tam stejně dám toho breakera. Ne, nedám, nemám elík. Sakra, goblini. Ty ale ten wizard. Tak ten princ byl dole hodně rychle. A vyčka taky na dvě rány, no. To bude 3 versus 0, no, tohle. Zřejmě. Dobře, mušketýrka, dobře. Do prčic. To není dobrý. Tak jo, teď si tady nashromáždím celkem slušnou armádu už, ale. To si děláš prdel. Hej, ale jako tak, když má fireballku a tam je tady smete úplně všechno. Tak tady opravdu nemám šanci, no. Chtělo by to rovnocennějšího soupeře. Tak jo, druhá taverka dole. Ježiši. To je masakr tohle. Tak jo, dobrá armáda, teď rage, prosím. To vypadalo zrovna dobře. Aha. Tak ale tohle to bylo hodně dobrý. To jako musíte uznat, že když dá level 5, levelu 9, jednu hvězdu a ještě u jedné taverky ubere část, tak je to opravdu hodně dobrý. Ahoj tam, můžeme se k vám vrátit, mrkvičko, vítej. Zdraví teda Tom a Rainbowman. A dáme si bitvy teda normálně v, řekněme, proti jiným hráčům než těm u nás. Další level 6. Nebo prostě level 6. Furt vyšší hráči, furt něco prostě takovýhleho. Zkusíme Vičku a Prince. Tady bude Hogrider. Ne.
Tak jo, tohle to bude jednoduchý. A! Ta velký jde šla pozdě, hodně pozdě, hodně pozdě, hodně pozdě, dobrý. Huh. Tak dobrý no, 1-0. Tohle bylo celkem dobrý. Vypozoroval jsem jednu věc, tady ten týpek má deck proti šípům. Aha, tak ne. Zatím ale všechno, co poslal do téhle chvíle, bylo na šípy. Goblin barrel, goblini, spear goblini. Jo, vidíte to. Všechno. Tyjo, ten breaker tam byl dobrý. Ten se poved, teda. Zkusíme rage, jak zareaguje. Doufám, že nemá miniony, to by bolilo. Haha, tak ten dostal. Ty brďo, ten breaker. Téměř druhá taverka dole. Wow. Tak tenhle týpek je jasný, ten má špatný deck proti mně. Čekám něco zase na Valkyrie, asi tu. Mám pocit, že neví ještě o mojí vičce. Ten barel tam byl celkem zbytečný, musím říct. Aha, ne, princ bude pozdě. Princ je hodně pozdě. Ještě, že je tam ta Valkyrie, protože tam je to tady vlastně všechno tak jako podporuje proti, teď bude armáda, teda, no Skeleton Army bude teďka, určitě. Než se rozbije, stihl jsi to. Tady ten, tak bych tipnul na 3-1. Ten barel mě nevadí tady vůbec. Budeme to ignorovat, pojedem si svoje. Protože já jdu po třech hvězdách. Tak, a tohle je 3-2. Skeleton arma úplně zbytečná, když tam je Valkyrie a Breaker. 3-2. Ale výhra, to je důležitý. A zase o level vejš týpek, takže pohodka. Jdeme dál. Level 5, konečně někdo na stejném levelu. Tak uvidíme. Jinak ten deck, co vám celkem doporučuji, pokud se daří, tak je hodně silný teda. A nejdůležitější ta Prince a Valkyrie, asi bych řekl. Ale prostě všechno tam do sebe dost zapadá. Jo, ta vička stihla spawnout ty skeletony. Hej, to je paráda! Krásně jsem mu to zastavil. Cože, on tam hodil rage? Dobrý týpek. Tak ho tam hodíme taky, aby se neřeklo. Tak jo, 1-0. Tyjo, ale ten paš se mu tam fakt jakože dobře zastavil. To bylo úplně o kousek. Kdyby ta vička chcípla, tak i ten balon by doletěl. Tak to bylo hodně rychlý. Tak to bylo hodně rychlý. Opravdu, pokud jste na podobném levelu nebo máte druhý účet, tak doporučuju, úplně 100% doporučuju tady ten deck, protože jak vidíte, dvě výhry a v obě po třech hvězdách. Uvidíme, co bude dál. Level 5, tak schválně. Schválně, jak se mu bude dařit. Pro vyšší arény tady ten deck úplně nedoporučuju, protože pak už tam mají lidi ty úplně jiný karty. Ale třeba hodně mi tady ten paš zastavují barbaři a proto je tady Valkyrie a Breaker. To je opravdu hodně silný kombo. Jo, tak tady nevím, co čekat. Pojedeme první. Postavil si takovej divnej paš, opravdu hodně divnej, za který dal hodně elíků. Paráda. Ten rage tam byl zbytečný, teda. Aha, sakra. Že by tři hvězdy? Že by tři hvězdy? To si děláš prdel. Máme tady další tři hvězdy. Bojuju už asi 3 minuty, nebo řekněme necelých 5 minut a už jsem dal 9 hvězd za tu dobu. Takže Crown Chestka naplněná úplně jednoduše. Tak jo, sbíráme Crown Chestku, doufáme, že padne něco dobrýho. Legendárky tady bohužel ještě nemám, tak budeme, ani v epiky bych nedoufal. X-Bow fakt nechci. Jedině balon, ten mám nebo nemám? Balon bych možná zkusil, s ragem, to není špatná kombinace. Tyjo, těch raketek padlo. Takže miniony můžu upgradenout, někdy je třeba použiju. A raketku za 50 goldů, proč ne, aspoň budou XPčka do dalšího levelu. Jdeme dál, naplníme si doufám i tu druhou crown chestku. Level 6.
začíná to být opravdu hodně tvrdý, protože tohle už je Pekka's Playhouse, Arena 4 mám pocit. Tady bych si dával bacha, tady bych nepašoval úplně jako první. Jo, takže takhle. Krásně, ty skeletoni se tam budou hodit od té věčky. Sakra, chytlo to Valkyry, dobrý. Tak jo, dáme rage. Doufám, že nemá barbary, hlavně doufám, že nemá barbary. Dobrý. Tak jo, 1-0. Vím, chvilinky. Na 3 hvězdy to úplně nevypadá, ale... Ty jo, já mu dám 3 hvězdy, já se o to pokusím. To by nemuselo být úplně těžký, ještě jeden takovýhle paš a je dole. Ty, on fakt má ty barbary, ale neví o mým breakerovi. On o něm ještě neví. To bude překvapený. Musíme využít momentu překvapení, takže tam hodíme na poslední chvíli. Někdy teď. Krása. Tyjo. Dobrý. Tady jsem si hodně rozbil ten páš teda, musím říct. On má Inferno Towerku a má i Bomb Towerku. Aha. Situace se nám trošku zhoršila. Tady ten týpek jede, věří defensive buildingu. Tyjo. Hezky, pojď. Teď to musíš dát. Doufám, že tam nemá ty barbary. A je dole. Další týpek na 3 hvězdy. Já jedu jako blázen, lidi, dneska. Ty brďo, to se fakt daří. Ty brďo, tak naplníme zřejmě i tu druhou crown chestku během chvíle. Aha, a jsme v Pekka's Playhouse. Videjko běží pár minutek a už jsme dali 100 pohárků. Tak naplníme ještě jednu crown chestku a... To bude paráda, mrkneme na to, fakt že jo. 4 bitvy a všechny po 3. Po 3 těch korunách. Nebo hvězdách, to je jedno. Další týpek level 6, s tím, že teďka jsem tady splnil nějaký achievement, to nebudeme řešit. Aha. Dobře. Týpek začal barbar... Tak ten týpek dostane, ten breaker tam je opravdu hodně dobrý. A tyjo, jsem chtěl říct, že se mě ani nedotkne. Tak jo, uděláme něco takovýhleho, barbary už použil. Tyjo, jsem zvědavý, co má, ale... Ty, on se netrefil! Z obrovský části se netrefil, takže ta Towerka je dole, ta první určitě. Je to dole. Paráda. Ještě archerky, který tam byly úplně k ničemu, tam hodil. Ty jo, zkusíme 3. Je on normální? To jak on použil ten barel? Se zbláznil, ne? Tak jo, jedeme teda. On vidí, že pošlu vičku a pošle do toho Skeleton Army. Tak tady ten týpek jde na 3, protože má strašně moc prohrává s elixírem. Rychle, dá tam barbary, já o tom vím. Rage byl důležitý, tak jo. Týpek se na to už vysral, dovolil nám to a máme tady další 3 hvězdy. A opravdu, mám to samozřejmě trošku sestříhaný, aby to bylo akčnější. Ale co vidíte, co jste viděli i ten, tady ten... Activity log nebo battle log nebo něco takovýhle, tak fakt furt jedu. Level 4, tak tady toho týpka bych se měl bát. Já, lidi mě taky podceňovali, jak jsem byl ten level 3-4 a jak vidíte i ten level 6 jsem porazil. Takže tady ten týpek bude mít asi hodně dobrý deck. Protože jako jestliže se dostal na 1200 pohárků level 4, tak týpek ví co dělá. Tady teďka lituju, že nemám Tyjo, jestli on tam dá Gianta nebo něco. Dobře, tak jo. Tyjo, to jsem dobře odrazil. Jestliže má barbary, tak je to v řiti. Nestih to, nebo nic tam nedal prostě. Dobře, 1-0. A kopl tam Valkyry, úplně na poslední chvíli teda, ale. Aha, mě nedal ještě na towerku. Ani trošku damage, vůbec nic. Zkusíme no touch challenge, že se mě ani nedotkne.
Ale on určitě bude mít nějaký šipy fireballku nebo něco takového. Dobře, level 4, no jako nevím kolik má karet. Nebudu ani odhadovat. Docela bych ho i rád dal na 3, ale. Jo, Barbary, já jsem si myslel, že je má. Nevím, jestli ví o mým Breakerovi. Ale hodím ho tam společně teďka s Valkyrie. Nějak takhle. Do žitě! On to odrazil, dobře. Huf. To bylo těsný. Huf. Já nemám vůbec žádný elík. Jediný problém s novým deku je ten, že je trošku dražší. Ty ho hodil dobře Valkyrie, tady ten týpek ví. Vůbec nevím, co tam mám hodit. Musím počkat na trošku elíku, abych mohl vůbec nějaký paš tam dát. Oba jeden Valkyrie, dobře. Hodíme tam Valkyrie, určitě. Jo, semka, hop. Dobrý, krásná Valkyrie, krásně jsem jí tam hodil. Hodil peku, jo? Tak jo, dobře. To vypadá na 3 hvězdy, lidi! Do toho rage, dělej! Pojď! Jo! 3 hvězdy, určitě, 100%. To už nezastaví. Krása! Krása! Další 3 hvězdy, ty brďo! Tohle to vypadá hodně dobře. Nevím, kolik stačí do crown chesty. Ještě jedna. Tak si dáme poslední etek a potom zase už ukončíme. Level 5! Tak schválně. Moucha mě tady otravuje. 7 elíků za to vyhodil, to je, nebo 6, já teďka nevím, jestli tady byl nějaký balans na tohle. Ty jo, ale spawner deck, tak to nevím, hoši, tak to nevím. Jestliže má fireballku a hodí mi ji tam, tak končím. Na rovinu. Ty vole, tak to jsem mu tam toho moc nedal, ale jako. Proti spawner decku, ty vole. Kdybych měl fireballku, tak mu to tady odpálím, ale jako takhle teda nevím. Dobrý, barrel v pohodě. Ty ale ten týpek jede jako, ty jo. Šípy, který mu ani nestačily na zničení mých archerek, takže zbytečný. Ty vole, tak proti tomuhle týpkovi fakt jako, ale nevím. Sice vedu. Ale jako, co mu tam mám hodit? To fakt nevím. Valkyrie je tady teďka jediná taková, jakože silná, no. Ale jako tohle to nemůžu odrážet nekonečně, on bude stavět a stavět. Tohle to jsou prostě týpci, který neútočí, ty prostě jenom stavěj. Tady to rozhodně nebudou 3 hvězdy. Musíme se na něj vysrat, musíme jet taky svůj attack. Tak, a teďka musíme dát hvězdu. Dobrý, tak jo, tak jsem se trošku rozpohyboval. Paráda, jedna hvězda. Možná dáme i víc. Fuf. Paráda. Zjistil jsem, že se na ně nesmím teda tolik, nesmím tolik čekat. Vypadá to i na ty 3 hvězdy, ale nebudu to, nechci to zakřiknout. Víte co, vyserám se na něj a půjdeme po 3 hvězdách. Opravdu. Tak pojď 3 hvězdy, hype! Hype! Dělej! To musíš dát! Je to tam! Je to tam! 6 bitev, odhaduju, myslím si, že to bylo 6 bitev a všechny na 3 hvězdy. Takhle se to jezdí! Takhle se to jezdí! Půjč mi brejle! Tak jo, máme tady teda druhou crown chestku, otevřeme si ji a mrkneme, co z toho padne. Nic, Tesla se odemknula, ale tu asi nebudu používat, kanon. Valkyrie, to se hodí, Valkyrie se hodí.
Level 1 peka. Tady v těchto arenách je to celkem napad, protože všichni používají trupy jako barbary, skeletony, tombstony, gobliny, malinkatý a všechno. Ale rozhodně peku bych chtěl a rozhodně bych si s ním postavil deck. Zřejmě nikdo nezdraví. No a tohle by bylo toho, teda z tohohle videjka všechno. Já doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Rozhodně doporučuji můj deck, který mám. Já se na vás teda těším zase u dalšího videjka. Mějte se krásně. A nazdar!